Budeme spát v autě normálně. Enemy spotted. Naháč. Ježiš, já jsem píchl koně. Nejde, man. Už jsem někoho viděl dělat, že jenom to... Kvůli to? Jo. No, tady chci říct... Bacha na uši, jo? Jsem trošku psychicky labilní. Furia. Moje uši. On mi rozřezal prdel, čurák. Ty pičo. Já jsem se nemohl otočit, vole, prostě. Prosím. Prosím, ne. Ty pičo. To bylo napínavé. To si děláš prdel, ne? Já tu zhynu do hoven, vole! Já jsem pičo, dočmistr, vole, to není možný. Napínavé. A to já jsem u supermarketu, ne? Už ne. Medvěd. Já teď budu Oxumgar. Omae wa mou shinde iru. NANI?! Don't please, I'm very hungry. Don't please. I'm very hungry. I'm very hungry. I'm literally starving. I'm dying already. I can rape your face if you want, but don't hurt me. You are going to rape my face? Why? Now I'm crafting bow, so enjoy. Give me 20 seconds to craft a bow. Yes. Yes. 15. But you need to craft arrows. You are fucking Putin. Ha, fucking idiot. Fucking idiot. I will rape you. Fucking idiot. A už to vypnu, protože Martyr půjde. Dobrý den. What is that? Haló? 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 Hajzle. Haló? Hajzle. Mrzko. Mě to ujelo. Do it. Nice. To bys servoval. Já jsem se otočil altem na něj, ne? Jestli na mě nemíří a on... uvadnul jako konvalinka, vole. Já jsem viděl, jak se tam protočil na ty bedně, vole. A potom se probugoval přes ty bedny tam. Hey. A já s tebou outpoustu. Sorry. Come on, man, you need to have... I don't have any. Ah! Ma!
Yes, very good job. Don't kill me now, don't kill. Don't kill me. Why not? Oh, I don't have anything. Please. Don't. Oh my god, why don't. Ah, you were right, sorry. I thought you have gun, so I'm sorry. I don't have anything, man. Here, take this. And this with. Yes. Yes? I have a... And take this. To něco padá. Hurá. Běžte dva do toho, vole. Kvůli to jsem tam jenom nechtěl náš, protože by to bylo úplně jasný, že se takovýho tak stavím. No, takovou chuť, takovou. To? Co? To je zase leží rozplásnutý. Nebyli krožbané. To fakt asi nesmíš do toho skakat. To prostě nemůžeš asi skakat, když to jde prostě nahoru, nebo já nevím. Rožbané, protože je Richard teďka rozváčka ten výtah. Ještě nepřijde. Tady mám mít ještě asi lug. Měl jsem hečetko venku, tak nemyslím, že bys měl mít lug. No viděl jsem, že jsi měl hečetko venku, takže železnou. Ne, tak ne, ta mi přistála mezi oči. Aha, jo, počkej, já to myslím, že byla zapíchnutá v tobě. Tady žádný lug, je tady lug, tady. To dožnul! Tady je lug. Končí, čo prostě. To je bohovnej, vole, ten rast, ty vole. Psychicky. Ne, už je 8. Tak se zhrudím psychicky. Fyzicky. Díkno. Tvoje vrtvola dělá zimové hyby. Prince. Pěkný, jo. Pěkný, pěkný. Tomu se říká yoga. Koho jsi usmrtil, jde ti tam naháč do vchodu. No já jsem cípnu. Aha. Běž tam dovnitř, běž dovnitř. Jdu. Aha, on má taky dobrouku. Máš něco za zbraň? Mám kluka, teda Luka. Tak ho zabij. Zabij ho, ti říkám, to je easy kill. Mirkem pije, hajzli. Má moje věci, hajzl, konce. Jo. On tam na mě, ha. Že my jste se zabili na zájem tomu dobré berelkou, to jsem docela nepochopil, ale dobrý. Měl nějaký náboje do té berelky. Já jsem deep. Pak? Jo. On otevřel garáž dory? Jo. A jsou otevřený pořád? Jo. No počkej. Už mi kurva teďka volá jako. A nezvrají to po, teďka. Venku, to nejsem já. Ale už se blížím. No, what? No! Don't do it! I'm a virgin!